She seems really nice. Yeah, just hanging out at the bus station too. I don't know, man. Just those legs. She looks like Mono. Yeah, exactly. We should go investigate a little further. Let's go. Besides, how much money am I on? Oh, excuse me there, young lady. Hi. Dobrý den. Yeah. Ahoj. Můžeme vás na chvíli vyrušit? Jo, mám čas. Těším, já jsem... Adela. Dobrý den, tohle je můj kámoš. Ahoj. Yeah. Pleased to meet you. Mluvíte anglicky? Ne, Ne. špatně. Málo. A neměla byste 2 minutky na takový krátký interview, že byste si mohla vydělat peníze? 2000 za 2-3 minutky interview? Nevím, já jsem to nikdy nedělala, tak Dobře, ale podmínkou je, musíte nám mluvit pravdu. Jo, co vy na no to? dobře. Jo? But I said you need to tell us the truth. Oh, yeah. Tak, na co tady čekáte strašně? Na autobus čekám. No, tak kam jdete? Jedu domů Domů? Odkud z práce? z práce. A mohu si na co děláte? Protože my dva jsme se vsadili, že jste modelka. No, tak já jsem studovala kadeřnici a teďka začínám dělat v jednom kadeřnictví v Praze. She's no model. No? Tell her that we work for an agency and we're looking for someone to be the face of the new spring collection. Springtime. OK. Víte, proč se ptáme? Protože tady můj kámoš má modelingovou agenturu. Velice se mu líbíte. A říká, že kdybyste chtěla, tak byste mohla mít tváří jarní kolekce na jednom Jo. časopisu. To bych brala. Určitě máte jaké zkušenosti? Nemám právě. Ne? Nemám. No počkejte, vraťme se k té kadeřnici. Takže začíná tak, že jste si otevřela vlastní salon? Ne, já jsem právě zaměstnaná u jedné paní, co má salon, je nás tam víc, tak A kolik tam vyděláte měsíčně? no teďka budu mít tak 18 000 a pak se to bude zvedat, až budu mít svoje klienty. Budu mít zaučená. Jo? A nechtěla byste si slušně vydělat už teďka za takový malý casting? Jaký casting, o co jako se jedná? No, tady kolega by měl zájem zaplatit vám peníze, kdybyste mu jenom ukázala svoje tělo, svoji figuru, aby to mohlo poslat dál klientům. A kdybyste se líbila, tak dál by ho mohla Dáme vám 4 000 za krátký casting. Co vy na to? No tak, jestli nejde o nějaký akty, jenom prostě fotky, takhle. Tělo. No, jo, Ukážete mu tělo, potřebuje vidět vaši postavu, potřebujete vidět, jestli máte... jako oblečena. No spíš jakože... Ne úplně vyzlečená, ale taky neúplně oblečená, jako. Potřebuje vidět, kde všude máte tetování a tak, no ale na druhou stranu, když si vyděláte 4 000, tak Tak když nepůjdou vidět ty intimní partie, tak klidně. za kolik tak stříháte třeba chlapa? Kolik si vyděláte stříháním, když dostříháte jednoho muže? Tak 200 jeden zatím, pak to bude. To máte, jako kdybyste ostříhala 20 chlapů. No, Co vy na to? nevím, no. Já mám Přemýšlím. přítele, tak nechci pak Jak dlouho máte přítele? půl roku. Půl roku. Takže velká láska, jo? On prostě nechci si někde, aby se to aby na to nepřišel. Prostě. Není to náhodou váš autobus? Ještě ne. Jo, ještě ne. Ne. Naštěstí. Co myslíte? Našli jsme nějaké klidnější místo. No, říkám, tak když to nebudou nějaký akty, tak jo. Určitě budeš. Tak on tady zná kousek do dobrý místo, tak jestli se nebojíte, můžete jít s náma.
Dobrý, tak půjdeme. Jo? Pojďme tomu zase tím směrem. Pojďte, stoupněte si sem, tak, tady. To je dobrý, ne? To je v pohodě docela. Víc soukromí tady. No, a jelikož jste dostala už penízky, tak byste mohla teda ukázat tu vaši postavu. Jaký sexy máte pod tím. Asi si to sundejte, no. Jo, potřebujeme vidět, nemáte všude tetování. Co kdybyste si mohla ještě za 5 minut vydělat dalších 10? To máte víc než asi výplatu. To máte za půl hodiny dohromady i s cestou sem víc než výplatu. Nevím, jako... Mně se to nějak nezdá prostě. Bude nějaký průser. Nebude, na rovinu. Můj kámoš by ho na dalších 10 000, když mu to vykouříte. Tak to už je moc. Jako... Hele, Nejsem kurva žádná. no to nikdo neřekl. To si nikdo ani nemyslí. Podívejte se. Dalších 10 000. Hele, Já nevím. tak si to rozmyslete. Se to ještě nestalo tohle. She's unsure. Šili to tyk. Tak si to ale 20 000, pokud to nenajdete na ulici jen tak. Some money. No tak když to bude rychlovka a nikdo mě neuvidí, tak Tak nikdo tady není. dobře. Jo? Já budu hlídat, aby nikdo nešel. Teď si schovejte prachy.